Mám samozřejmě nějakou prezentaci, ale ta není moc dlouhá, pak se bavíme spolu, rozebíráme jednotlivé věci, které v té prezentaci jsou, a potom součástí toho je taky, učíme se společně, jak napsat svůj příběh tak, aby byl co nejúspěšnější, aby vypadal co nejzajímavější. Protože ho vždycky někdo kupuje, když ho nebudete prodávat, tak o vás nebude nikdo vědět a je docela dobrý si se sumírovat, v čem jste vlastně dobrý a pak to říct těm ostatním. Každý, kdo chce třeba začít podnikat, každý, koho zajímá Forbes, každý, koho zajímá jeho vlastní kariéra a to, jak v ní může být úspěšnější. Dozví se, jak se dělá Forbes, proč se tak dělá a taky se dozví, jak se do Forbesu může dostat a co pro to musí udělat. Já jsem byla zvědavá na to, jak Petr Šimůnek vnímá leadership sám za sebe, vzhledem k tomu, co má za sebou, co vybudoval s Forbesem. Tohle to mě to hodně příjemně překvapilo, protože to jeho zásadní sdělení bylo, že leadership je postavený na osobním příkladu, s čímž se naprosto ztotožňuju. Mě to přineslo ohromnou spoustu inspirace o tom, jak o tom přemýšlet do budoucna a jak se chovat, jak jednat, jak to využít v práci i v osobním životě.